Broumovská nemocnice nabídne svým pacientům konečně přívětivou tvář. Toto zdravotnické zařízení se teď mění v moderní nemocnici. V nových prostorách tamní interny a následné péče bude pacientům sloužit 22 lůžek. Broumovská nemocnice spadá pod oblastní nemocnici v Náchodě. Díky rekonstrukci získá svou konečnou podobu. Její význam je v tomto odlehlém koutu kraje pro tamní obyvatele velký. V nemocnici Broumově je interna, je tam záchranná služba, jsou tam ambulance, chirurgické pohotovost a to je dneska podoba nemocnice, která je určena tímto na mnoho let dopředu. Rekonstrukce začala už loni. Nové prostory budou určené hlavně pro internu a následnou péči. Prvním pacientům začnou sloužit už v létě. Už aby to bylo. To už je pozdě. Už to mělo být včera hotový. No je to určitě na dlouhé lokte. Bylo by to potřeba, no. Ta rekonstrukce stála 22 milionů a platí to Královský kraj, to teda včetně i vybavení lůžek a všeho. Ta budova potřebovala nutně rekonstrukci, aby byla vůbec provozu schopná. Provoz nemocnice stavební práce výrazně neomezily. Pacientům v Broumově celou dobu slouží asi 100 lůžek. Před řádově 10 lety byla zrušena porodnice, tak jsme měli skali jednu stanici volnou a vždycky se snažíme ta oddělení přesunout tak, aby jsme mohli i během té stavby pro občany celého regionu udržet ten provoz na té úrovni, jak potřebují. Rekonstruované prostory budou pro pacienty znamenat především zvýšení komfortu. Opravené pokoje nabídnou více prostoru a lidé se tak budou cítit příjemněji.